Železniční provoz na tratích ČSD se řídí podle dopravního předpisu. Novelizovaný dopravní předpis přináší řadu změn a úprav. Časový rozsah našeho filmu neumožňuje podat výklad všech jeho částí. Vybrali jsme proto pouze jednu stať z novelizovaného dopravního předpisu D2. Pohyb vozidel na tratích ČSD řídí ustanovení předpisu pro jízdu vlaků, dále ustanovení předpisu pro posun a konečně ustanovení pro jízdu drobných vozidel. Jízda služebního vozidla na trati se řídí zásadně odchylnými pravidly, než stanovuje dopravní předpis pro jízdu vlaků. Způsob přepravy se označuje jako jízda drobného vozidla. V železniční stanici je pohyb služebního vozidla řízen jako posun nedoprovázených hnacích vozidel. Za bezpečnost jízdy, bezpečnost přepravovaných osob a nákladů na drobném vozidle odpovídá vedoucí drobného vozidla. K řízení jízdy opravňuje vedoucího drobného vozidla písemný doklad, takzvané zmocnění. Zmocnění získá vedoucí pouze za předpokladu, že má úřední zkoušku o způsobilosti řízení drobného vozidla a odbornou zkoušku z dopravního předpisu jako vedoucí drobného vozidla. S vozidlem smí jet pouze po té trati, kde zná místní a traťové poměry. V opačném případě je vedoucí povinen vyžádat si pomoc pracovníka, pilota. Pilot musí vedoucího včas informovat o místních a traťových poměrech. Tak jsou stanoveny základní podmínky pro jízdu služebního vozidla. Vlastní přepravu si ukážeme na konkrétním příkladu. Vraťme se proto ještě jednou na začátek. Naše služební vozidlo se vrací z menší opravy v železniční stanici Veleslavice. Nejdříve musí vedoucí vozidla požádat výpravčího o svolení k jízdě do stanice Dehvice, kde hodlá ukončit jízdu a odstavit vozidlo na kolej pro traťovou distanci. Současně předloží výpravčímu zmocnění. Protože zná dobře místní a traťové poměry, nebude pomocníka, pilota, potřebovat. Výpravčí z Veleslavic odhaduje jízdní dobu na 15 minut. Vedoucí musí výpravčího informovat o tom, že drobné vozidlo bude ovlivňovat kolejové obvody zabezpečovacího zařízení. Teprve potom může výpravčí požádat telefonicky o souhlas k jízdě Dehvic a o odstavení vozidla na kolej traťové distance. Výpravčí v Dehvicích by s jízdou drobného vozidla souhlasil. Kolej pro traťovou distanci má však obsazenou. Výpravčí z Veleslavic proto vedoucímu navrhne prodloužit jízdu služebního vozidla až do stanice následující. Vedoucí s řešením souhlasí. Výpravčí obou stanic tedy sjednají jízdu drobného vozidla z Veleslavic do Dehvic.
Dohodnutou jízdu a její čas oba dokumentují v dopravním deníku. Naše drobné vozidlo bude po cestě míjet odbočku. Veleslavický výpravčí telefonicky ohlásí jízdu drobného vozidla hláskařce odbočky. Hláskařka zapíše jízdu vozíku a její čas do zápisníku odhlášek a předvídaných odjezdů. Doba předvídaného odjezdu je důležitá. Hláskařka musí včas uzavřít závory přejezdu. Výpravčí obou stanic nesmí zapomenout na štítek, který upozorňuje, že trať je obsazena drobným vozidlem. Místo k zavěšení štítku určuje staniční řád. Před začátkem jízdy vypíše výpravčí výchozí stanice průvodník. Průvodník je písemný doklad o svolení výpravčího k jízdě drobného vozidla. Bez vyplněného průvodníku nesmí služební vozidlo opustit stanici. Příjem průvodníku potvrdí vedoucí podpisem na prvopise a obdrží otisk. Výpravčí dal souhlas k odjezdu. Nejdříve cestou posunu k odjezdovému návěstidlu. Odjezd vozíku ze stanice ohlásí výpravčí obsluze stavědla na odjezdovém zhlaví. Signalista potvrdí příjem hlášení a zapíše ho do zápisníku volnosti a správného postavení vlakové cesty. Signalista obslouží přejezdové zabezpečovací zařízení, postaví výhybky pro odjezd drobného vozidla a na odjezdovém návěstidle rozsvítí návěst posun dovolen. Odjezd vozíku ze stanice signalista sleduje. Postavení výhybek pro zamýšlenou jízdu pohledem kontroluje také vedoucí drobného vozidla. Odjezd vozíku ze stanice ohlásí signalista výpravčí. Že je drobné vozidlo na trati, oznámí výpravčí z Veleslavic svému kolegovi v Dehvicích. Hláskař v dostatečném časovém předstihu uzavře závory přejezdu. Dříve však, než vozík dorazí k odbočce, bude míjet nezabezpečený železniční přejezd. Vedoucí drobného vozidla zpomalí jízdu a alespoň 100 metrů před přejezdem dává zvukovou návěst pozor. Zvukovou návěst opakuje až do chvíle, kdy přejezd mine. V průvodníku byl vedoucí vozidla zpraven o pomalé jízdě. Traťovou rychlost musí respektovat. Na trati před odbočkou je oddílové návěstidlo. Pro jízdu drobného vozidla však návěst stůj neplatí. Jeho jízdu nijak neovlivňuje. V Dehvicích
ulicích zatím výpravčí uvědomí oba signalisty o jízdě drobného vozidla. Signalista na vjezdové straně eviduje hlášení do zápisníku volnosti a správného postavení vlakových cest. Potom postaví výhybky pro vjezd vozíku. U vjezdového návěstidla je telefon. Drobné vozidlo zde musí zastavit. O vjezd do stanice požádá telefonicky vedoucí drobného vozidla výpravčího stanice. Od vjezdového návěstidla upozorňuje vedoucí drobného vozidla zvukovou návěstí pozor. Současně očekává od signalisty souhlas k vjezdu ruční návěstí přiblížit. Vedoucí drobného vozidla je povinen dbát na bezpečnost jízdy a sledovat postavení výhybek. Cestou posunu ukončí vozidlo před dopravní kanceláří. Vedoucí vozidla ohlásí výpravčímu příjezd a odevzdá mu průvodník. Další jízda musí být teprve sjednána. Postup bude obdobný. Na závěr upozorňujeme na hlavní odchylky, které platí pro jízdu služebního vozidla jako drobného vozidla. Bezpečná jízda drobného vozidla je především závislá na dokonalé znalosti novelizovaného dopravního předpisu D2.